Tohle je Sluneční náměstí, další místo na Praze 13, o kterém se teď rozhoduje, co se s ním stane. Radnice tady schválila záměr multifunkčního centra bez debaty s veřejností. My si myslíme, že takovéhle věci by se měly projednávat a razíme heslo už žádné změny za vašimi zády. Napište nám do komentářů.